Pustíme si hat-trick Pavla Šulce. Je to stále mladý fotbalista. Myslíš si, Vašku, že mu pomohlo to hostování, kde byl, protože v Plzni, když byl předtím, tak to byl spalovat šancí, jak tady naznačil Petr, a určitě ho to trápilo. Že prostě fotbalově dospěl v tom, na tom hostování. Co? Nemám s tím zkušenost osobní, ale věřím tomu, že jo. A ty v tvém sportu, tam to není tak, že prostě když vstoupíš mezi dospělé, tak třeba nervozitou děláš nějaký školácký chyby, nedaří se a dospíváš jako postupem času? Určitě je, a proto my tam máme vloženou kategorii do 23 let, která je právě taková jako přechodová mezi těma juniorama a dospělýma, což pak pomáhá těm lidem se ještě jako rozávodit a pak je snaží ten přechod do té seniorské kategorie, takže... Máme takový hostování ve 23, můžeme to tak říct. No. Přišlo mi, Jakube, že ten lob Traoreho, že ty bys ho chytil. Mě taky, člověče. Hlavně, když už to jako naklopneš takhle a vidíš, na koho to jde, tak už jako couváš, jako rychle, ne? Tak a, jako vlastně, a pak ještě vyskočí. Je to zbytečný gol, bych řekl, no, z mýho pohledu. Nečekal to, ten gol máš takhle trefí. Jo, ale krásně to trefil, to je pravda, ale jako couval bych rychlejc, no. A teďka se to hezky říká, že? Ano, ano, ano. No a takovýhle gol jsem snad nikdy nedostal. Nikdy? Ne. Já byl zalezlej normálně, jako šnek v ulitě jsem tam byl schovaný vždycky. Jaký nejtrapnější gol si dostal? Dostal já jsem někdy gol, člověče.